Já jsem potřeboval prostředí, ve kterém jsou děti dneska ještě odkázány sami na sebe, kde se nedovolají o pomoc, kde rodiče jsou bezpečně daleko a nemůžou za ně ty problémy řešit. No a tak mě napadlo místo, které nějakým způsobem ustrnulo v 19. století a kam, když se ty děti vydají, tak najednou musí ty problémy řešit sami a o pomoc se nedovolají a to místo je pro ně nějakým způsobem cizí, takže ho můžou prozkoumat a můžou tam projít nějakou proměnou na tom městě. A vy si pamatujete ten moment, kdy jste vlastně přišel na ten jako modus operandi vlastně jako toho příběhu, jako co no, to žene dál? Ono to fungovalo asi tak. Já mám takový sešit a v něm mám poznámky. A tam mám sepsané různé nápady a pak je proškrtávám. Takže mě rozhodně nenapadlo v jednom okamžiku jako heuréka napíšu o čtvrti, kde nefunguje elektřina. Mm-hmm. Ale byl to jeden z těch nápadů a postupně tím proškrtáváním jak si zůstal jako jediný a tak jsem se do toho pustil. Takže rozhodně to nebylo, že bych si jednoho dne řekl tak a jdu psát knížku a napíšu ji zrovna takhle. Přemýšlel jsem o tom a to je nápad, který jako zbyl, který se dostal až do toho finále a přežil nejdéle a nakonec jsem se pustil do té realizace. Vy v několika rozhovorech jste říkal, a teď jste to vlastně potvrdil tím, že by vy 12-letý byste chtěli takové knížky číst, že vlastně píšete jako kdyby pro sebe to, co byste chtěl vyčíst. A to znamená, že vy ty knížky, když je píšete, když jsou jako ve stádiu tvorby, vy to netestujete na dětech? No ve chvíli, kdy je tvořím, tak je testuju na sobě samém. Já si to čtu potom nahlas, zavřu se někde, čtu si to nahlas, zjišťuju tím, jaký to má spát, jestli to má tu správnou dynamiku, jestli tam nejsou dlouhé popisné pasáže. Pardon, ale a to jste vy, hotové. Jste to napsal. Jsem to napsal, no já to jsem schopen i číst. Zase hlas jako zvenku? No ten hlas zvenku potom přijde později, to je potom manželka, redaktoři a potom i vlastně moji členi ve skautském oddílu, tak na těch jsem z velké části testoval první a druhou prašinu. Ale já ty příběhy, které píšu, já si je jako dokážu sám užívat a sám je prožít. A já si naopak myslím, že je velmi důležité, aby autor dětské literatury k těm svým dílům a k těm svým čtenářům přistupoval jako otevřeně a, že, a jako upřímně a aby si je sám skutečně užíval. Aby to nepsal s nějakou jako chladnou vypočítavostí, že chce ty děti vzdělat nebo vychovat, nebo jo. No ale pardon, chladná vypočítavost, to je vlastně, já jsem vlastně rád, že jste to řekl vy, protože viděl jsem od vás, jak si v rozhovoru napsáno nebo řečeno, že jako máte nějak hodně jako vyvinutou analytickou část mozku, už asi z důvodu toho, co děláte. A že jako to není prostě gejzír nějaké jako fantazie a že prostě to z vás jako lítá, prostě myslím tím nějaká inspirace a text prostě a tak dále. A že to musíte mít napsáno. No já si myslím, že psaní má dvě nějaké úrovně. Ta první úroveň je říct si, co budu psát, kolik bude plus minus kapitol, jaké tam budou postavy, kdy přijdou zvraty a tak dál. A pak je to samotné psaní, kdy už se člověk do toho příběhu nějakým způsobem ponoří. A tam potom může dostat prostor nějaká momentální inspirace a to je nějaký ten gejzír. Ale jinak psaní je podle mě jako téměř každá lidská činnost je rozumová. A jako to znamená, že vy vlastně, pardon, já po vás nechci know-how, ale mě by to, jako hrozně by mě to zajímalo, protože musím říct, že mně se všechny tři knížky četly jako moc příjemně. Jako já asi v sobě toho kluka 12-letýho mám, takže mám takovýhle příběhy rád. Ale zajímalo by mě, jestli se k tomu dá přistupovat, takže si uděláte jako osnovu, kde tady je začátek a tady je konec, tadyhle jsou kapitoly a řeknete si jako, tady bude asi jako oblast, kde je to hodně napínavý a ta další bude až tady, protože kdyby byla tady, tak by to bylo moc nahňácaný na sebe a pak by tady byla volná. Dá se to a více méně takhle k tomu přistupuju, ale samozřejmě potom ta samotná kniha je potom výsledkem toho plánu na začátku a těch odchylek při tom samotném psaní, kdy najednou mi prostě do toho vstoupí nějaký nápad, který tam dřív nebyl, kdy mě třeba nějaké prostředí zaujme natolik, že se rozhodnu v něm strávit ještě další kapitolu. Takže je to kombinace obojího. Ale člověk, když píše knihu, nebo aspoň já to tak musím mít, musím vědět, kam směřuju. Musím mít před sebou ten cíl, musím vědět, že teď jsem v 7. kapitole a že jich nechci mít víc než 20. Protože kdybych to neměl, tak by to pak nemohlo fungovat. Tak by v podstatě prašina je detektivka. A když píšete detektivku, tak musíte vědět, kdo je vrah, to už jako nedomyslíte na konci, a když jsou ti padouši sezvaní na jedno místo. Nemůžete doufat, že to potom nějak samo klapne. Jako. To už většinou neklapne. No. Já jsem takhle se snažil dřív psávat a ono to teda neklaplo.
A vlastně u prašiny jsem poprvé se rozhodl, že si tu osnovu napíšu a že si to rozmyslím a že do toho dám víc té analýzy.